Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS. Dnešním hostem je senátor Jan Veleba, předseda strany práv občanů. Pane Velebo, vítejte u nás. Dobrý den přeji a děkuji za pozvání. Senátor Jan Veleba se narodil na Velkobejtežsku, kde strávil své dětství a možná právě to předurčilo jeho zvýšený zájem o zemědělskou politiku a vztah k půdě. Dlouhá léta předsedal České agrární komoře. 11. února 2017 byl znovu potvrzen na volebním sjezdu jako lídr strany práv občanů, která se bude ucházet o přízeň voličů tyto podzimní parlamentní volby. Pane senátore, prezidentské strany často nemývají na růžích ustláno, zvláště tedy v České republice. Stávají se terčem častější kritiky, zvýšené kritiky než strany ostatní a nikdy u nás příliš nebodovaly. Čím si myslíte, že je to způsobené? Je vůbec potřeba, aby prezident, který byl legitimně zvolen, má pod sebou několika milionový elektorát, měl ještě politickou stranu, která ho podporuje? Není to už jaksi zdvojená podpora, kterou lidé jaksi latentně cítí a možná právě to zapříčinilo, že dosud SPO neatakovala onu 5% hranici potřebnou pro vstup do parlamentu České republiky? Tak na toto se těžko odpovídá, protože to je otázka, která by prostě případ od případu zasluhovala hlubokou nějakou analýzu. Když porovnáme třeba s En Marche pana Macrona, že ve Francii, to je taky prezidentská strana. To se teprve uvidí, jak si Macron povede. Já osobně si myslím, že to je kometa, která za jistých prostě okolností vyšla na nebe. A já osobně si myslím, že bude zářit dlouho, protože myslím si, že to je docela takový umělý produkt. Hlavní kandidát, který tam byl, tak mu vyrobili aféru s tím, že zaměstnával tam někoho z rodiny. To samozřejmě se dělat nemá, ale to v podstatě je banální záležitost v tom jaksi širším politickém rozměru a je to naprosto ve světě a i tady běžná věc. Já sám jsem třeba, když jsem byl hospodářský funkci, tak jsem nikdy nezaměstnával svý rodinný příslušníky. Ale teď k té vaší otázce. Já chci říct, že Miloš Zeman, když budem konkrétní, tak Miloš Zeman ještě nebyl prezidentem a ta strana se nedostala do parlamentu. Takže já osobně, můj motiv je ten vztah k prezidentovi a můj motiv je ten, že cítím svoji prostě povinnost, protože chci mít tohoto prezidenta, nechci mít knížete, nechci mít drahoše, nechci mít prostě nikoho dalšího, tak to je hlavní motiv. Jak odhadujete výhledově úspěch v těchto podzimních parlamentních volbách? Proč se na to ptám? Vy jste upustili od společné modifikované koalice s SPD a nově v pražské... Já vás musím opravit, ano. my jsme byli upuštěni. Upuštěni, ano. Tak nově v pražském regionu působí František Ringo Čech. Slibujete si od toho hodně? Máte nějaké interní odhady, jak na to lidé reagují? Tak, abych to vedl na pravou míru. My jsme byli upuštěni, my jsme po tom loňském úspěšném volebním výsledku, tak jsme chtěli pokračovat nejenom my, ale byl to i názor prezidenta, pana prezidenta Miloše Zemana. Já, když mám mluvit úplně otevřeně, tak já jsem nedostal pozvánku na kongres SPD Tomia Okamury, který byl necelý měsíc po vyhlášení úspěšných našich společných voleb. Dál do toho nebudu zabředávat, protože bych nemluvil, není to můj styl a chci vždycky mluvit pravdu a mám odvahu mluvit pravdu. A mluvím pravdu. Takže my jsme navrhovali tu modifikovanou spolupráci, ta měla být, že jsme dali návrh, ale to i je názor pana prezidenta. SPD s podporou SPO a pokud se říká kandidátky, tak ZIP. Takhle to bylo, no a to nebylo akceptované, no takže jdeme do voleb sami.
Vy jako strana SPO máte 16 zastupitelů v 9 krajských zastupitelstvech v Karlovarském a v Ústeckém kraji, dokonce tvoříte koalici, tamnější předseda krajské organizace SPO je dokonce náměstkem ústeckého hejtmana, takže myslíte, že budete atakovat tu 5% hranici, že jste známější než předtím, protože ta vaše expanze je celkem jasná, dříve jste působili ve dvou zastupitelstvech, myslím, že to byl Zlín a Pardubice, pokud se nepletu. Ano. A teď v 9, takže máte docela dobře našlápnuto. No a z toho vycházíme a to za prvé, za druhé pan prezident si přál, abychom šli do voleb, protože byla ještě mohla být úvaha, že nám tady to, co jste teď právě řekl, stačí. Shodou okolností Tomi Okamura SPD má v těch 9 krajích, kde jsme prorazili společně, tak shodou okolností také 16 zastupitelů a ve Zlínském kraji, kde jsme šli každý zvlášť, my jsme neuspěli, on mě před tu 5% hranici překonal, tak myslím, že tam má jednoho zastupitele, v Pardubickém kraji jsme neuspěli ani jeden. Takže to je základ a já se domnívám, že když se pracuje, takže a když se tomu dá nějaká energie a když se tomu dá nějaká organizace a tak dál, takže bychom mohli na těch 5% zkrátka dobře máme a zvláště teď, kdy František Ringo Čech, muž Miloše Zemana, tak v podstatě dělá super lídra. No a když já třeba jsem tady autem a na tom autě byste uviděl tlampač a to auto je oblepeno ne mým obličejem, ale Františko Ringem Čechem a říkám to tady taky, s tím jezdím po Vysočině, říkám to tady proto, že pozoruju reakce lidí a mě překvapuje, že to budí velmi pozitivní reakce a těch negativních je naprostý minimum, v podstatě žádný. A v Praze to vzbudilo velkou pozornost. Ringo jde z jednoho média do druhého, je dneska už čtvrtý nejvlivnější, ale je v pořadí žebříčku oblíbenosti lídrů, super lídrů, je na čtvrtém místě. Takže to taky něco vypovídá. Takže sečteno podtrženo, na těch 5% máme. A co třeba průzkumy veřejného mínění, myslím, nějaké skutečné, nikoli ty prefabrikované. Vzpomínáme si na poradce premiéra Sobotky, pana Černého, který v jednom e-mailu vyčítal jedné agentuře, že připsala příliš vysoké preference nějaké straně. Tak máte k dispozici nějaké skutečné průzkumy o tom, jak si SPO vede? Máme SANEP ze září, tam jsme měli v určitých krajích přes 4%, například na Vysočině 4,1. Dál jsem se o to nezajímal, protože já těm průzkumům, to říká každý, ale co je to skutečný průzkum? Já si myslím, že skutečný průzkum v České republice neexistuje, ten, který by nebyl cingrunty. Vždycky je to nějaká výseč obyvatel. My se tady snaží obsáhnout veškeré ty skupiny, že majetnější, méně majetnější, mladší, starší a tak dále, ale přece jenom nikdo neví, co zatím je. Ale abyste zúročili personálně tu progresi, kterou se SPO bez pochyby ubírá, pojďme se podívat na hlavní témata, se kterými vstupujete do letošních voleb a na určitou strategii, kterou jste inovovali. Ale ještě předtím se vás zeptám, pane senátore, myslíte si, že lidé už mají, a ty to nemyslím přímo vůči vám jako SPO, ale všeobecně vůči politice, že lidé nemají už jaksi plné zuby takových těch jídelních menu, bychom mohli říct, které politické strany nabízejí, když stejně na té parlamentní úrovni většinu hlasování rozhodnou předseda a místopředsedové strany a ti řadoví členové hlasují v podstatě podle nějakých si interních stranických doporučení. Jde o takový způsob manažerský styl vedení strany, tak ta témata jsou jaksi druhořadá, něco, o čem se voliči budou za ní ceně vážně vybavit, dohadovat a přijít, ale ta reálná politika v kulvárech, technologicky, technokraticky nebo kalkulativně, je něco docela jiného. Nemáte taky ten pocit? Tak já nejenom, že ten pocit mám, ale já to v určitých prostě jsem pohybu se v Senátu, takže prostě vidím různé věci, mám rozum, abych si to srovnal v hlavě. Takže bohužel,
než bohužel česká musí být mobily. Tady to dám litoru. Takže bohužel česká politika je ve slepý uličce a já se domnívám, že volby, které budou teď, nebudou volby konečný. Já se domnívám, že po nich bude z tohoto důvodu, který jste teď řekl, který bychom mohli třeba bez problému rozvinout, tak já se domnívám, že ten volební výsledek může být takový, že to bude patová situace. A pak ti lidi podle mého názoru se zvednou. A prostě u nás je to zatím tak, že mnoho věcí lze koupit penězma. SPO, já osobně jsem nikdy na tady tuto záležitost nešel a prostě uvidím, jak ten volební výsledek bude. A nevidím tady nikoho na politické scéně, který prostě takovou osobnost, která by zkrátka dobře tu politiku pro ty lidi dělala. Ta je v těch programech, ta je v té předvolební rétorice, ale já jsem si včera dobře poslouchal jednoho lídra, který má naprosto vyhraněný, naprosto jasný, naprosto z tohoto pohledu černobílý program, všechno pro lidi, a když se ho moderátor zeptal, s kým by šel, s kým by nešel, tak jsem tam, ač byl výborně připraven, tak jsem tam viděl určité zaváhání a zaznamenal jsem tam první větu, kde si prostě dělá zadní vrátka. Takže já nejsem v dobrým rozpoložení na to, abych říkal, že všechno je špatný a že tady přijde spasitel, který prostě je, jako třeba ten Macron v té Francii. Macron je skvělý rétorik, Macron dovede vystříhnout vizi. A já když jsem studoval tady v Brně sociologii dálkově, tak jsme tam měli taky nynějšího profesora Ivo Možného. To je, nevím, jestli je, ale byl děkanem po revoluci ergo převratu, byl děkanem filozofické fakulty a tento opravdu kvalitní pán, měl jsem tu možnost slyšet jeho přednášky, byť to bylo v minulém režimu, museli si dávat prostě pozor na ústa a ten nám vždycky říkal, chlapci, nás bylo 12 v tom dálkovém studiu, chlapci, dejte si pozor na toho, kdo vám slibuje skvělou budoucnost. To je nebezpečný, tam je potřeba dát pozor. A na tom to je založený třeba křesťanský náboženství. Když to zhrnu do jednoho hesla, modli se a pracuj a budeš spasen. Přijdeš do nebe. To znamená, drž ústa, pracuj, drž hubu a pak se dočkáš. A v té politice je to podobný. Protože dominující prvek u vás tvoří zemědělská politika, vzhledem k vašemu působení v České agrární komoře, začneme právě zemědělstvím. Ceny potravin v tomto roce výrazně stoupají. Například ceny vajec vzrostly o 17,5%, mimochodem dovážíme 20% vajec ze zahraničí. Máslo se rapidně zdražilo o 63% ze zhruba 89 korun za 1 kg minulý rok na cenu nad 145 korun za 1 kg podle Českého statistického úřadu. Cukr skoro o 20%. Víc, vzrostly také ceny pečiva meziročně o 3,5% a třeba síry se zdražily ve srovnání s minulým rokem o 14,5%. Jak si to vysvětlujete? Co se tento rok stalo, když je prý naše ekonomika v tak výborné kondici? Čím je tento rok tak výjimečný nebo tak zvláštní, že ceny potravin tak raketově stoupají, zvláště u nás? To by možná mohlo být na dvouhodinový vykládání, protože jsem byl vedl Českou agrární komoru 9 let, 3 lety volební období po sobě, maje za sebou, zemědělství, prostě byl jsem celý život ten činný, jak po škole. Já jsem jinak absolventem tady Vysoké školy zemědělství,
zemědělský, kde jsem chodil řádně 65 až 70 do školy, teď je to Mendlovka, Mendlova univerzita, ta sociologie, to byla taková nadstavba, nebo nadstavba, těžko říct, co to bylo, ale měl jsem to nějakým způsobem, zajímal jsem se o to, tak se mě to nějakým zhodou okolností jsem prostě tady, taková prapodivná kombinace ve mně je. A čím to je? No tak zaprvé, nemáme čím to tlumit, nemáme čím tento stav brzdit, protože dobytek tady není, 50% vepřového masa například dovážíme, obilí, kterým se ty prasata krmí, z toho obilí se vyrábí krmné směsi, tak obilí prostě vyvážíme, protože tady málo dobytka, vyvezeme to do Německa, do Polska, zejména krmné obilí, tam z toho vyrobí krmné směsi, zaměstnají lidi, vykrmí prasata, tam z toho udělají ve velkých úvozovkách, nechci tady používat příliš složitý termíny agrární, vajíčka, slepice snesou vajíčka, ty slepice jsou krmeny tímto obilím, vykrmí z toho drůbeží brojlery a doveze se to sem. Takže může být ekonomika jakákoliv. Jestliže v Německu stoupne cena vepřového masa, tak a my to dovážíme z poloviny, tak samozřejmě jsme naprosto bez zbraní. Takže my jsme ztratili potravinovou soběstačnost. Většina společnosti, nutno říct, po roce 89 tomu tleskala. My jsme byli jezeráci, my jsme byli, já nevím, to jsem řekl, to je nejslušnější termín. Taky jsem slyšel od mnoha politiků, zejména třeba z ODA, která se jakoby chtěla znovu vzkřísit. Tak jsme slyšeli, já osobně jsem to slyšel na vlastní uši, zemědělce i nepotřebujeme, že jsou drazí, špatní, že potraviny špatný, že to dovezeme a tady si najmeme zahradníky a zaplatíme prostě obdělání české krajiny. No tak jako co na to říct. A teď vážně, co se stalo? Letos stalo se to, že zaprvé jsou propojené hranice, zaprvé jsou v rámci Evropské unie, nejsou hranice, to znamená, že my nemáme nijak možnost, nemáme v rukou jediný nástroj, jak nějaký takovýto situaci čelit. Za druhé si myslím, že se sečetl vliv, že tady je, se sčítá vliv ruských sankcí, které samozřejmě jsou odvetou za prostě sankce, které nesmyslně každý rok Evropská unie prodlužuje. A Rusové zkrátka některé trhy uzavřeli. Když se tady toto stalo, tak Evropská unie byla, všechny státy dohromady, byly v situaci, kdy ruský trh najednou přestal odebírat síry z Evropské unie. A bylo to 36% exportu. Potom... Takže byl okamžitě přebytek, okamžitě se srazila cena a okamžitě prostě následně se likvidovaly další krávy, protože cena byla taky pod 5 korun za litr kvalitního mlíka dávali farmářům nebo nám zemědělcům a výsledek byl ten, že se to prostě do toho budoucna, ty předpoklady dál se prostě nějakého rozvoje, nějakého rozumného vývoje dál se prostě nějakým způsobem zastavili. Další věc jsou obchodníci. Tady stačí při těm globalizovaném světě, při těch globalizovaných médiích, řeknu to takhle, já si myslím, a nebude ten příměr od věci, já si myslím, že když se někde v sedmihvězdičkovém hotelu v Londýně nebo v New Yorku, nebo já nevím, kde, to je úplně jedno, sejde pět pánů a vykouří svoje doutníky a vypíjí svoji whisky, tak se domluví, jak se třeba další rok budou mladí oblíkat. Když se domluví, a to též platí o těch potravinách, když se domluví, tak zkrátka dobře nasadí svoje média, dostanou to do lidí, proto ten multikulturalismus, proto to míchání, proto ty mladí prostě odvádění, vymývání mozku a tak dále. A to platí samozřejmě o zemědělství.
Když si vezmeme vztah nabídky a poptávky, tak pokud vznikne přebytek nějaké suroviny, jak jsme se bavili právě v podobě toho mléka třeba, která je třeba součástí toho výsledného produktu, tak pokud je té suroviny přebytek, tak ta cena obvykle klesá. Že jo? Záleží na tom, jestli spotřebitelé nakupují málo nebo hodně a tak dále, ale také záleží třeba na počasí. Měli jsme tu pozdní jarní mrazy, které nejvíce poškodilo ovoce a zeleninu. Díky červnovým suchům jsou zase výrazně poškozeny porosty obilovin, řepky nebo brambor a tak dále. Má tohle, myslíte, i tohle výrazný vliv na tu cenotvorbu, na tu konečnou cenu? U nás ne, protože, jak říkal, my jsme ztratili prostě produkci, když nás lákali do Evropské unie, mimochodem zemědělci to podporovali, my jsme tam viděli dotace, které tenkrát tady téměř nebyly, takže u nás to vliv nemá, protože já vám to řeknu takhle, jestliže u toho ovoce máme soběstačnost, já nevím, a kolem 40%, myslím o ovoce mírného pásma. Jestliže u zeleniny máme soběstačnost něco jenom přes 30%, nechci to bagatelizovat, tak je to celkem jedno na tu cenu, ale tady je jiný faktor. Tady je otázka ta, že český spotřebitel, český občan si konečně začíná slyšet na české výrobky. Byl to agrární komora, proto tehdy tenkrát prostě hodně moc udělala. Byl jsem u toho. A vyhledává české výrobky. Ale řeknu to takhle, třeba na okrese Znojmo, kde když tam teď pojedete, tak tam uvidíte mimo vinohradu, je to komora prostě našeho vinohradnictví, tak když tam pojedete a podíváte se na pole, nebo když byste tam jel nějak v produkční sezóně, to znamená, kdy ta zelenina je na poli, teď už tam samozřejmě není, tak tam žádnou zeleninu skoro neuvidíte. Tam uvidíte obilí, tam uvidíte řepku, mimochodem řepka je jedna z mála zúrodňujících plodin na půdě. Má smůlu to, že kvete žlutě a že to vidí každý, no a ten mainstream se toho prostě chytne. A jak řekl, začne kvést, tak se o tom píše, no a podařilo se prostě dostat do lidí, že to je jedovatá plodina a něco všechno, je to opak je pravdou. Takže tam uvidíte tyto plodiny, ale neuvidíte tam ty plodiny, pro které mimo toho těch vinohradů, zaplať pánbu za ně, které tam prostě vždycky byly. Takže my dovážíme okurky, které se třeba, nebo rajčata, které se ve velkým pěstovaly na Znojemsku a v Praze byli po natrhání do Bedýnek, tak byli, co já vím, za 3 hodiny v Praze, i když nebyla dálnice, nebo za 4, nevím. A on se to asi nakládalo taky, nevím, jak se to tenkrát vozilo do Prahy. Ale teď my to vozíme třeba až z pěstíren, který ku podivu zeleným nevadí, z jižních mega pěstíren, foliovníkových mega pěstíren v jižním Španělsku, a ta vzdálenost je 2200 km a vozí se ho v kamionech. Takže se to potrhne, ta sklizeň, nějaký sajrec se na to nastříká, aby to nehnilo, a po cestě to dozrává a tak dále a tak dále. Takže takhle to tady je. Mimochodem, u nás se o tom příliš neví nebo nemluví, ale od února tohoto roku klesají v Evropské unii, klesají ceny základní suroviny pro výrobu másla, což je syrové mléko od zemědělců, a po těch několika měsících se to samozřejmě hromadí. Už je to v řádu zhruba 4 až 5% ve srovnání s koncem minulého roku. A to se musí promítnout s určitým časovým odstupem do cen toho másla. Takže by se mělo mléko a máslo snižovat jeho cena, ale je tomu právě naopak. Není to také v tom, že u nás většinu trhu s máslem, síry, mléky a tak dále ovládá buď Olma, anebo Madeta, což patří Babišovi. Takže je vytvořen určitý monopol na ceny másla, mléka, sírů. Čili Babiš jen marketingově prostě využije zvýšené poptávky těchto komodit. A tak proč by tu cenu nenasolil, že jo? Když si to může dovolit v podstatě, když aby na tom ještě víc vydělal. To by takhle přesně platilo, kdyby byly uzavřeny hranice, to znamená, kdyby se to, co se sem dováží, tak muselo se řádně procelit a tak dál. To znamená, že bychom tento prostor měli pod kontrolou.
to tak není. A rozhodující tady v tomto v rámci celé Evropy, ale i určitý části světa je firma pod jménem Arla. Je to švédská firma, je to konglomerát prostě podniků, který zpracovávají mléko, který mají mlékárny, který mají, nevím, jestli mají svoje stáda taky, to bych teď lhal, ale když oni prostě se rozhodnou, a v podstatě tak to je, takže ty ceny zvednou, stačí to pak napsat do novin, těma samozřejmě Babiš taky, ale... Tak s ropou, když se rozhodnou šejkové, že zvednou. Přesně, no tak v nějakým menším srovnání to sedí. Poslední otázka ohledně zemědělství. Předseda ústředního bramborářského svazu Miloslav Chlam uvedl, že na Vysočině je letos bramborová sklizeň nadprůměrná, naopak v Polabí nebo na Jižní Moravě, což je kousek vedle, je to o 15% méně. Ale když si vezmete, že kvalitní konzumní brambory, farmářská cena třeba na fůře je za 3,50 nebo 4 koruny zhruba za 1 kg brambor, prodej ze dvora je za 8 korun a teď v supermarketu vidíte brambory za 15-17, není ani výjimkou za 19 korun za kilogram brambor, tak kdo tu przní tu cenovou politiku s nadsazováním marží až o 400%? Není to totéž právě i s tím máslem? Je to úplně stejný příklad a tu cenu dělají, tu cenu, ten nemravný profit mají obchodníci, to je zcela jednoznačný. Naši politici tomu šli výrazně naproti po roce 89 a kdy prostě ty zahraniční obchodní řetězce potravinový, můj slogan je už asi 20 let stejný, to jsou prostě, to byly zejména z začátku, teď přeci jenom už jsem tam českého se tam něco objeví a je velký tlak, tak to byly jednosměrné potravinové dálnice. My jsme tomu ne zemědělci, ale to prostě tleskalo se tomu, lidi byli udiveni, jaký je sortiment, no ale postupně ty lidi dostali do situace, že přes letáky a všechno je levný a nejlevnější a tak dále. A najednou na to čumíme a já tedy ne, já jsem takový vývoj předpokládal, i dálnice jsme blokovali kvůli mlíku, agrární komora. A tak já zkrátka dobře jsem tento vývoj předpokládal, vysmáli se nám vždycky a teď najednou na to koukáme a ještě to nestačí a ty potraviny, které si prodávají doma, tak prostě mají jinou kvalitu a tady prodávají velmi často jenom šunt. Takže dříve takové jídlo jako brambory s máslem patřilo mezi lahůdky pro chudší vrstvy obyvatel a tohle taky miluju. A dnes to bude skoro jako za chvíli kaviár. No tak... Brambory nahoru, máslo nahoru. Podívejte, já jsem se narodil na půdě. Ne, že maminka mě porodila na poli, ale narodil jsem se v srpnu, takže když jsem měl první roční narozeniny prý, který tam co dřív se neslavili ty narozeniny na venkově, tak jsem se narodil ložních, tak mě prý jsem byl na dece a tak jak za panákem a obilí a tak jak šlo slunko, tak mě poposunovali. Takže já velmi dobře pamatuju, na čem jsme vyrostli. A vyrostli jsme skutečně na vajíčkách, na špeku, na sádle, na másle, na mléku. A já osobně znám a mám v sobě, nebo poznám chuť, tím mladí už k tomu nepřijdou, prostě co to je prostě dobrá brambora, co to je dobrý máslo. Já znám ještě, se stloukalo máslo doma. Já znám, když se doma ještě pekl chleba, když maminka a ten se pekl na celý týden. Takže tady toto znám a je to neopakovatelný a to už jako se nezažije. Téma zemědělství ukončíme. Ono by se o zemědělství dalo mluvit velmi dlouho, protože tady nikdo nemůže alibisticky prohlašovat. Mě se to netýká, mě to nezajímá, stejně jako o politice, protože jíme všichni a tudíž to musí zajímat také nás všechny. Ale máme tu ještě řadu dalších témat, takže si zahrajeme a po hudební pauze se podíváme na sociální politiku. Hostem dnešního hovoru u Klábosnice na Svobodném vysílači je senátor Jan Veleba, předseda strany práv občanů. A my jsme před písničkou řekli, že se podíváme na sociální politiku.
Do roku 2020 dramaticky naroste počet lidí starších 65 let o zhruba 33 tisíc. Než se budeme věnovat přímo sociálním otázkám, zeptá se vás, pane senátore, čím si myslíte, že je tohle způsobené? Jedná se o kombinaci moderní medicíny, která prodlužuje život, a nízké porodnosti na druhé straně? Domnívám se, že převažuje nízká porodnost. Ta medicína ano, má to vliv, věk se, průměrný věk se prodlužuje, ale ne natolik, aby zkrátka dobře ta populace tím takto stárla. Takže je to zcela určitě porodností. To znamená, je to stylem života, je to tou, nechci to ani snad vyslovit, jakoby svobodou, protože ti lidi jsou svobodní, ale je tady podle mého názoru nová totalita, ale ne ta tak viditelná, jako že se někdo zavíral, jako že když někdo promluvil v hospodě a někdo to prásknul, tak přijeli nějací páni, ukázali oznaky a bylo to dál jasný, ale teď to tak není, teď si v podstatě může říct každý, co chce, je mu to platný, protože rozhodují peníze, rozhoduje majetek, rozhoduje moc, touha pomoci. Pokud se týká těch peněz, tak peníze získané prostě jakýmkoliv způsobem. To tak bylo po revoluci. Takže ti lidi mají moc starosti, ti lidi se ženou za něčím, co nedovedou uchopit, to znamená potřebují peníze, odkládají třeba první dítě, odkládají sňatek, to dítě už mají, odkládají sňatek, to znamená, když jedno mají, tak jsou opatrní, to druhý už nemají v takovýhlem partnerském vztahu, takže je to prostě úděl této doby a myslím si, že to je velmi nebezpečný, protože pokud se u mě toho využívali doposud lidovci, kteří se tvářili, jak tu rodinu podporují a nikdy to neproměnili v nějaké skutky, byli téměř mimo jedny vlády, byli ve všech vládách, ale nic se s tím nestalo, takže to jsou jenom teď, když jedete a vidíte předsedu KDU ČSL rozjásanýho, zase je tam rodina, zase a tak dál. Matky se můžeme to roky pamatovat, ty výroky pana Bělobrátka. Pamatuju, no tak, jak je potřeba, no teď je to zase jinak. A když navážeme přímo na tu sociální politiku, domovy s péčí o seniory, má stát možnosti, ať už kapacitní, logistické nebo finanční, řekněme, jakým způsobem pokrýt tuto vzrůstající poptávku o pobyty seniorů v těchto zařízeních, nebo je výhodnější posílení terénních služeb? Já si myslím, že protože mám senátní obvod můj, je 44, což je jako Chrudim, a je to větší část okresu Chrudim a menší část okresu Havlíčkův Brod, takže já tyto zařízení, třeba domovy seniorů, jak v péči nebo pod třeba v Havlíčkově Brodě je to záležitost města Havlíčkův Brod, třeba v Seči, to je zase kus dál, tak tam jsem před dvěma lety byl při otvírání soukromýho nad Sečskou přehradou, moc pěkný to tam je, domu soukromýho domu seniorů, tak domova seniorů, tak já si myslím, že základem, že nemáme na to, bylo by dobrý, kdyby ti lidi byli doma. To je prostě nesporný, ti, co mají. Ale právě tím, že ty rodiny, před chvílí jsem o tom mluvil, že prostě mají starost, že honí se za penězma, honí se za modernějšíma mobilama, honí se za modernějšíma autama. Někteří ne, někteří mají, nebo dost často mají úplně jiné starosti. Honí se za půjčkama, splácením a tak dál, tak oni na to nemají čas, aby ty svoje seniory, mluvím o dětech a vnucích, oni na to nemají čas. Takže těžko říct, co se bude dít. Já třeba mám výrazně staršího bratra,
který tam, kde jsem se narodil, tak prostě je mu 89 roků, má problém s nohama, je to asi 2 roky, co měl nějaký problém a nemůže chodit. Tento můj bratr leží už 2 roky, leží prostě a má tak vzornou péči díky tomu, že má vynikající dceru a vynikajícího zetě, že a oba chodí do práce a řeší to tak, že přes den je tam pečovatelka a jak oni se vrátí z práce, tak tam jsou a mají tam dokonce kameru, vidí na něho a tak dále, 24 hodin denně. Toto takhle nějak by to mohlo být, když je problém, ale nebude to tak, protože ti lidi, ta mladá generace na to nemá zdroje, ale hlavně už si mě to dělá dojem, že nejsou ani vychovávaní takhle. Ti lidi k sobě mají teď v současné době hrozně daleko. Je to divný, co teď řeknu, ale stojím si za tím. Dříve já nespomínám na nějaký zlatý časy komunismu. Já jsem se choval vždycky slušně, tak jak jsem se vždycky choval a nikdy jsem problém neměl, ani jsem neměl problém po roce 89, kdy Občanský fórum na Státním statku Křižanov mě tehdy doporučilo, abych dál dělal ředitele toho statku, kterýho jsem dělal teprve, začal dělat teprve 3/4 roku před revolucí. Moji odpůrci v Praze, když jsem bránil české zemědělství a různě jsme blokovali dálnice a silnice, nám šlo o to, aby zůstalo české zemědělství, aby se nedovážely potraviny, tak on mě prostě napsal do Lidových novin, že jsem byl zemědělským tajemníkem OKS Čavežďáru nad Sázavou a dodnes, když já napíšu nějaký nebyl, ani jsem nebyl, byl jsem vždycky, jsem dělal prostě v terénu zemědělství, tak když něco napíšu, tak skupina trolů už na mě a tak dále, tak dál. Takže s tím se nedá bojovat. A teď k těm domovům seniorů. Je to v tom, aby se postihlo to spektrum, prostě aby se ten problém řešil, tak základem asi jsou a dlouho budou tady ty domovy seniorů. A navíc, víte, on je průměrný důchod v současné době něco asi 12 300 korun. Já mě vždycky málem upadne volant, když jedu po dálnici a čtu různý billboardy, jak ty třeba sociální demokraté, jak se zasloužili, jak jim přidali a tak dál. Přidali jim před volbama, ano. Učitelům přidali teď v listopadu, aby měli volební hlasy. Takže zakončím to větou, že vyspělost každé společnosti se pozná podle toho, mimo jiné kritérium je to, jak se ta společnost stará o své seniory. Viděl jsem to ve východních kulturách, třeba v Číně, tak tam není žádný sociální penzijní systém, kde by ti lidi si platili. Ostatně ta Čína, ten její hospodářský zázrak, kdy meziročně je tam, myslím, že nejnižší přírůstek meziroční HDP byl, myslím, 6% a celý světový tisk o tom psal, jaká je to bída. A tam už to nějaký rok trvá a valí to tam z nějaký základny, která byla strašlivě prostě nízká. Mimochodem Čína, viděl jsem, žádný naše průzkumy to nevytvořili, žádní naši takzvaní analýzy to nevytvořili, viděl jsem kvalifikovanou analýzu od jednoho skvělého podnikatele, takovej novodobý Baťa ve své oblasti. Je to, když můžu napovědět, Poštorná a to je opravdu mimořádný člověk. Tak a je jich víc takových, jenomže oni pracují a nikoho nezajímají média. Média zajímá někdo jiný. Tak ten prostě jezdí po světových renomovaných konferencích, zná asi 6 jazyků, ta firma je nesmírně úspěšná, prostě v mezinárodním měřítku a od toho mám analýzu, když jsme tam byli na návštěvě, náš senátní výbor, takže Čína zhruba v roce 2000, mezi rokem, nechci mluvit nepřesně, 2030, 2040 prostě předstihne úplně všechny a bude světová mocnost číslo 1. A Miloš Zeman samozřejmě
tady tyto záležitosti ví, a takže velmi správně se snaží dělat ekonomickou diplomacii, co se děje, tak to se to tady nebudu posluchačům a čtenářům prostě říkat. Přijede čínský prezident a málem je konec světa, přijede do Anglie a naloží ho do zlatého kočáru, který rozpohybují jenom při korunovací králu. To je klasika. Ono v podstatě, když si tady načteme ten kontrast mezi východem a západem, tak právě tam hraje roli i to, že dnešní doba je postavená na tom kultu mládí, výkonu, úspěchu, užívání si. Oni si hrozně rádi užívají, že minimálně do 30 let. A potom, že hrají, že v podstatě ty nejproduktivnější léka strávili cestováním a v podstatě nebudovali si to zázemí, proto mohli založit rodinu a tak dále. Jo, takže ono je to v podstatě, ono by se taky o tom dalo hovořit dlouho. My si zahrajeme písničku a po písničce se plynně přesuneme ke zdravotnictví, které navazuje lehce na tuto sociální politiku. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je stále senátor Jan Veleba, předseda Strany práv občanů. Povídáme si se senátorem Janem Velebou, předsedou Strany práv občanů, a my se teď vydáme ke zdravotnictví. Zdravotnictví, které se lehce opomíjí, vydejme se třeba do kraje Vysočina, kde aktuálně děláte kontaktní volební kampaň. Zde kraj zřizuje 5 zbrusu nových nemocnic v Jihlavě, v Havlíčkově Brodě, Pelzřimově, Třebíči a Novém Městě na Moravě, ve kterých je poskytováno široké spektrum služeb. Jsou dnes takové obří nemocnice s mnoha odděleními, tak jak je známe dosud, udržitelné? Nemělo by se uvažovat o menších specializovaných pracovištích? Bylo by to finančně, logisticky únosnější? Co myslíte? Tak pokud se říká kraj Vysočina je naprosto atypický, je rozlehlý, je tam největší podíl venkovského obyvatelstva, je to takový, mně se to těžko říká, protože jsem z tohoto kraje sem, ale nikdy jsem se necítil Jihlavákem a nikdy jsem nefandil Dukle Jihlava, fandil jsem třeba Kometě, to jenom tak pro odlehčení. Je to ty kraje v některých případech, když se zřizovaly, tak to je umělá záležitost a speciálně to platí o kraji Vysočina. Kraj Vysočina má asi přes 600 vesnic. Z toho je asi 340 zaokrouhlů, teď ale to je ten údaj je přesný, do 200 obyvatel a je rozlehlý. A takže já si nemyslím, že se tam teď budují nemocnice, to je nepřesná informace. Tam se staví prostřeba v Havlíčkově Brodě v nemocnici, se tam rekonstruoval pavilon nebo stavěl pavilon a tak dále, či nedá se říct, že by se tam budovaly nemocnice. Ty nemocnice tam jsou už prostě jaksi historicky a debata o tom byla vždycky velká, co s tím, jestli jedna velká ústřední nemocnice v Jihlavě, krajská, ona tedy jakoby je, ale nedovedu si představit, že by to bylo funkční, kdyby třeba se z jednoho v zimě, Vysočina je taky, když je přijde zima, tak a tak dál. Takže to je velmi choulostivá záležitost. Dostupnost toho zdravotnictví. A pokud se říká dostupnosti toho zdravotnictví pro ty lidi, tak já si myslím, že je to v hlubokém nepořádku obecně, protože tam teče mnoho peněz. To je černá díra. Je naprosto pro mě, i když jsem laik, jakoby co do já moc k doktorovi nechodím, ale tak to jsme dobře, ale ono to přijde. Tak prosím vás, já třeba na takový příklad, je třeba něco dělat s lékama, je třeba něco dělat s lékovou politikou, je třeba něco dělat s vyhláškou, prostě s lékovou vyhláškou. Uhradová vyhláška teď se bojuje proti elektronickým receptům taky. Pokud se týká těch elektronických receptů, na to já názor nemám. Takhle, kdyby u nás byl pořádek, kdyby prostě tady nebyl ten stav, který tady je, urví co urví, prostě hlavně peníze, nic jiného, tak proč ne elektronické recepty, ale ono to nebude fungovat, protože tam budou podvody a tak dál. Já řeknu příklad. V Německu
je tak jako u nás, když koupíte v Karlových Varech, v Brně, kdekoliv noviny, třeba Právo, Mladou frontu dnes a jakýkoliv noviny, tak máte tam stejnou cenu. Vždycky tam máte stejnou cenu. V Německu je totéž, a Německo je veliká země, v Německu je totéž u léku, ale musí samozřejmě ten lék mít stejný procento a stejnou účinnou látku. Jo? Takže u těch léků je to podobné jako u toho jídla. A prostě tam je obrovský biznis a tam je potřeba udělat pořádek. Za druhý je potřeba udělat pořádek v bonifikaci prostě u pojišťoven. Já nevím, kolik je tady teď pojišťoven. My si myslíme, strana práv občanů máme v programu, že stačí 2-3. A je potřeba prostě u státních zaměstnanců, kterých je Přes 400 tisíc. 131 tisíc mimochodem od roku 2013. No, tak proto o tom ale mluvím, ale teď, no. mě vypadlo to číslo. Mm-hmm. Tak je potřeba, když jsou státní zaměstnanci, tak podle mého názoru by měli mít jednu pojišťovnu. Třeba VZP, nebo já nevím. Mm-hmm. Ale a pak je potřeba udělat problém pořádek těch pojišťovnách, když jsou to neskutečný paláce, když jsou to neskutečný funkce, neskutečně placený a tak dále a tak dále. Takže já sám si myslím, že ještě takhle, já třeba jsem vždycky byl v šoku, když ministr zemědělství tam byl rok, pak přišel další, nebyl lepší, byl horší zpravidla, byl víc a víc nějak politicky, ne agrárně, motivován nebo disponován, no a u těch ministrů ze zdravotnictví je to snad ještě horší. Není tam žádná stabilita, není tam kontinuita. V tomto případě není tam vize, za kterou by se šlo. Takže zdravotnictví, pořádek v lécích, snížit pojišťovny, to znamená zlevnit ty náklady, udělat pořádnou vyhlášku lékovou a konečně udělat pořádek do, hledám slovo, bonifikace prostě do bodového systému. V souvislosti s úbytkem zdravotních sester a lékařů v krajských nemocnicích panují i takové názory, že lékařské fakulty u nás poskytují základní studium zdarma. Zatímco v západní Evropě se jedná pro našince o poměrně nákladnou záležitost, tedy po absolvování studia by měli naši lékaři minimálně 5 let působit u nás v nemocnicích, aby vrátili do systému ty prostředky, které do nich během studia systém vložil. Souhlasil byste s tímto tvrzením? Protože proč se ptám, vy totiž máte v programu SPO uveden systém státních umístěnek, takže by měli být vystudovaní lékaři umístěváni do nejbližší lokální nemocnice. Samozřejmě to se týká i dalších profesí, ale když se bavíme třeba konkrétně o tom zdravotnictví, a není tohle příliš jaksi radikální, drastické nebo represivní opatření přikázat někomu na základě rozhodnutí nějakého státního úředníka, ty budeš pracovat tady, protože lékaři logicky namítají, že je ale naše nemocnice řádně nezaplatí, anebo jenom na čtvrtinový úvazek třeba. Tak já nevím, jestli tam máme terminus techniku státní umístěnky, to určitě tam nemáme, já to pak najdu, mám tady program před sebou, určitě tam státní umístěnky nejsou, ale je logické, že chybí-li lékaři, chybí-li dost často kvalita, my to nahrazujeme tím, že i lékaře jakoby jsou tady lékaři ze zahraničí, třeba z Ukrajiny, nejsou to jenom zdravotní sestry, jsou to i lékaři. Tak jestliže vystudovali na lékařských fakultách, které jsou státní, tak podle mého názoru je-li tady takovýto stav, tak by to měli tomu státu prostě odvést. To znamená, že by tady měli nějakou chvilku pracovat. Takže já s tím samozřejmě souhlasím, ale teď jistě vidíte nebo slyšíte, bylo to myslím, že včera,
lékaři, praktičtí lékaři nosili černé pásky. Prostě vyjadřovali formu protestu a protestovali proti tomu, že mají nízký mzdy ve srovnání, mluvím o praktických lékařích, že mají nízký mzdy ve srovnání s lékařema v nemocnicích. Takže v tom zdravotnictví chybí peníze a ty peníze, nejsem odborník, ale ty peníze zkrátka dobře, nejhorší je to u těch zdravotních sester, tam je naprosto tristní, tam je naprosto katastrofální stav a pokud toto se nevyřeší, tak pak je zbytečný tady mluvit o nějakých řešení prostě seniorů, pomoc seniorům, domovech seniorů a tak dále, protože všude v těchto zařízeních jsou potřeba lékaři a všude v těchto zařízeních jsou potřeba zdravotní sestry. Pojďme se podívat na dopravu. Všichni jezdíme po silnicích, stojíme v kolonách, ničíme si automobily špatným stavem komunikací, zejména druhé a třetí třídy. Například právě v tom kraji Vysočina, už jsme tu o Vysočině mluvili právě v souvislosti s těmi nemocnicemi, je 2900 km komunikací druhé a zhruba 1900 km třetí třídy. Doprava je taková černá díra, stejně jako zdravotnictví v rozpočtech, kde je u nás stavba dálnice prý jedna z nejdražších v Evropě, přičemž o kvalitě bychom mohli také s úspěchem pochybovat. Vezměme si třeba například dálnici jako jednu za všechny, D47 v Moravskoslezském kraji. Dálnice je podle ŘSD postavená na velmi špatném podloží a reálně hrozí, že se bude muset přebudovat kvůli nekvalitnímu pokladu se vlní a už dnes se na některých úsecích dálnice omezuje provoz, hrozí také provalení opěrných zdí, které jsou ukotveny v nekvalitním podloží a tak dále. O této problematice se neustále, já si dovolím ten expresivní výraz, žvaní, tlachá v politice. Ale zatím se na celostátní úrovni neučinilo žádné rozhodnutí, jak masivně tyto komunikace opravovat, zejména komunikace druhé, třetí třídy. Co s tím? Máte to pokryté v programu SPO? Pokud se týká dopravy, tak když se podíváte do našeho programu, tak je jeden z nejpropracovanějších, protože na to máme velmi dobré odborníky. Konkrétně na tomto programu pracoval bývalý ministr dopravy Jaroslav Šlink. To není jenom dálnice. V současné době, když jedete po České republice, už aby byla zima, už aby mrzlo a aby někde byl sníh, aby je to vyhnalo z těch silnic. Třeba u nás, když jedete na Vysočině, když jedete ze Žďáru směrem na Křižanov, tak nevím, třeba tento den zrovna ne, ale možná už se stěhují a budou se připravovat na jaro, až si to tam se vyloží. Takže tam potkáte čtvery semafory, ne semafory jakoby na přechodu nějakým, ale semafory prostě opravou silnice, dojedete do Křižanova, ten je neprůjezdný, tak vás to zažene po takovýma, já to tam samozřejmě velmi dobře znám, takže já si poradím, takže to není jenom dálnice. No a ta doprava, to je průšvih, protože my bychom mohli významným způsobem naše republika těžit se své geografické polohy, protože jsme skutečně střed Evropy a je úplně jedno, jak se to bere. A místo toho, aby jsme toho využili, místo toho, abychom dávali investice, mluvím dlouhodobě, to je desítky let, do železniční dopravy, do vodní dopravy, tak místo toho jsme sem pustili kamiony, zahraniční kamiony, a protože jsme skutečně střed Evropy a protože jsme dlouhou dobu od nich dokonce vůbec téměř nic nevybírali, nechali jsme je rozbít ty silnice, oni nejezdí jenom po... Ani nevážíme, že jo, to znamená, že oni jsou těžký. Přesně tak, znám případy, kdy přijel, ještě ty hranice nějaký byly, přijel před naše území, přeložil to a nebo naložil, projel, dojel. No, přesně tak. A takže podívejte, já teď hodně jezdím a už jsem si teda na to zvykl, je úplně jedno, jestli jedete, a fakt nepřeháním, jestli jedete po dálnici D1 nebo po jiný dálnici, nebo jestli jedete po silnici první třídy, nebo jestli se v zoufalství snažíte, protože to třeba znáte, tu oblast, jet někde bokem po těch silničkách, takže vždycky vás dostihne tady toto. Je to enormně teď vidět a myslím si, že nás to zkrátka dobře doběhlo. Takže ta doprava, vrátit se na železnici,
A protože máme jednu z nejhustších železničních sítí v Evropě, silničních taky, ale železnice je tradice. A konečně něco začít dělat s lodní dopravou, kterou blokují zelení, prostě mluvím teď o Labi, a prostě tam u ty silnice tam to vidím jako průšvihy, protože tam jsme ztratili mnoho. Mimochodem nemáme státní umístěnky u těch... No, ale tak to jsem si spletl, co omlouvám si s někým jiným záležitost. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je senátor Jan Veleba, předseda Strany práv občanů, a po písničce se podíváme na poslední blok našeho pořadu, to znamená školství a bezpečnost Evropskou unii. Povídáme si stále se senátorem Janem Velebou, předsedou Strany práv občanů, a my jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na školství. Jak se stavíte ke 3 miliardám, které si vymohly vysoké školy, když tu na druhé straně máme bující obory typu gender studies s diplomovými pracemi jako genderové stereotypy v textech skupiny Vysací zámek a podobně? Je toto navýšení o 3 miliardy opodstatněné? Nemáte pocit, že mají vysoké školy nějaké vnitřní rezervy, jak ohodnotit platy učitelů? Tak, vysoké školy by si to zasloužili jedině v případě, že by, řeknu to z praktického hlediska, a pak třeba by se mohlo jít do čísel, ale to nemá smysl, ty čísla moc. By se to zasloužili jedině v tom případě, kdyby ti absolventi, který z těch škol jdou, tak kdyby zkrátka dobře byli využitelní, užiteční pro potřeby prostě této společnosti. Dám příklad ze svého oboru. Já jsem tady říkal, že jsem studoval Vysokou školu zemědělskou, tehdejší, nyní je to Mendelova univerzita v Brně. Už se nemenuje Vysoká Mendelova univerzita, dejme tomu Mendel, tomu rozumím. Jediná univerzita, která se jmenuje Česká zemědělská univerzita v Praze, má asi 30 tisíc studentů, a mě jako zemědělce zajímá, kolik každý rok tam projde nebo udělá státní zkoušku a má diplom, prostě kolik je agronomů, kolik je zootechniků, zařadím tyto obory vždycky pod jedno, ti agronové, třeba je to fito, to znamená rostlinolékaři a tak dále, či agronomů, zootechniků, ekonomů, těch je tam hodně. A dojdete k zoufalým číslům. Jsou to pro celé potřeby českého zemědělství, jestli je to z této obří univerzity 20 každý rok, 30, a to už není. A takže ostatníma, co dělají ostatní? To jsou všechno takové obory, to by bylo zajímavý, a jmenuje se to Česká zemědělská univerzita. Ale tady v Brně je to podobný. To jsou všelijaký magisterský studia už i na těchto univerzitách. To jsou všechno obory ochrany přírody. To jsou všechno obory, které mají vztah k architektuře krajiny. Tu ale dělá ten zemědělec. To nikdo jiný nedělá. Ale oni to do toho zemědělce dostávají příkazama přes dotace, když neudělá to, co oni mu ti mladí za rysovacím, za počítačem, prostě, který nikdy tu krávu nepodojili, teď už se nedojí, ale já to ještě umím. Kteří nikdy nesedli za traktor, to by mohli umět, kteří nikdy neprošli pole, nepodívali se, co, takže takhle se to vyvíjí. Čili pokud se týká, dal jsem malý příklad z toho zemědělství, pokud se týká těch vysokých škol, tak já si myslím, že v současné době ty peníze by dostávat neměly, a ty peníze tam měl by se začít úplně z druhého konce, od základního vzdělání. My jsme jediný snad stát z civilizované Evropy a civilizovaného světa, kdy stát nemá pod rukou základní školy, základní školství, to znamená od první třídy vejš. A to proto, to je plod, tady ministerstvo zemědělství je jakýsi metodický orgán,
a dotační orgán a já nevím co všechno, ale je to rozhodování a zřizovatel, to jsou kraje. Takže my jsme jediný stát, který nemá centralizovaný základní školství, takže tam je třeba začít, je třeba motivovat učitele, protože k práci, když prostě je cena másla, teď to využiju, je cena másla, já nevím, 80 korun, tak nepotřebujete, vám nestačí jenom láska, to je podmínkou dobrýho výkonu, ale je tam potřeba motivace finanční, to k tomu zkrátka patří. A to, co ty, je to, co ty platy učitelů, to je výsměch. Nač ty programové prohlášení, ty vládní koalice píšou ty desítky let. Nač Bělobrádek dává na billboardy, to mě málem vypadl volán, když jsem to viděl poprvně. Viděl jsem to u Chuchle někde v Praze, že dobrý učitel rovná se dobrá škola, já nevím co všechno. Ale ten dobrý učitel taky chodil, ten dobrý učitel taky mu končila smlouva posledního června a šel na sociálku a 1. září mu zase začínala smlouva. Takhle jsme to doklapali. Čili základní školství, motivovat učitele a pak, pokud se týká středního školství, tak udělat tam pořádek v tom smyslu, že musí být pro Boha svatýho přibližně stejně kvalitní, stejně hodnotná maturita, když je ten prostě absolvent, když má maturitu a má tam třeba maturitu z matematiky, tak musí to být přibližně stále stejný, ať maturuje v Chebu, nebo ať maturuje v Brně, nebo kdekoliv. Ale stav, kdy 20% prostě maturantů nebo budoucích absolventů prostě se neudělá maturitu z matematiky, no tak to je něco nevídaného. A to je výsledek našeho školství. Když já jsem maturoval, tak jeden, dva vždycky byli, to byla velká hanba tehdy, a pak to zpravidla udělali. A ne, že by jim někdo ulevoval. Prostě je to, já bych to doslova nazval ksindl. Potom soukromí školy. Kdo má peníze, tak si zřídí soukromou školu, moc to nepřeháním. Musí mít nějakou licenci a tak dále, ale známe třeba plzeňský práva a jejich absolventy a jak tam dlouho studovali, takzvaně, kolik je to stálo a tak dále, Takže v této republice je to tak, že za peníze, a to jsem mluvil prvé o té totalitě, to je, nikdo si to neuvědomí, ale je to tak, takže to školství je třeba zkvalitnit a je třeba je hlavně přiblížit praxi a mít, co je to, když si otevřete inzeráty všelijaký, tak tam hlavně vidíte, nebo když jdete, já chodím hodně v terénu, tak tam vidíte prostě, že ti úspěšní třeba podnikatelé prostě nemají kvalifikovaný dělník. Nemají. A jestli se to má namíchat tím multikulty, jestli se to má, jestli možná každý stej, který nelegální migrant je třeba dobrý v nějaký řemesl nebo tak, o tom já pochybuju. On ještě rekvalifikuje u nás, jo. On tak volně nezrekvalifikuje. Jo, takhle. Takže to školství, poslední věc. Mám v svém životě zkoušku ze dvou semestrů srovnávací pedagogiky. To byla u toho vzpomínaného pana profesora Možného, tehdy byl doktor a byl rád, že ho nechají jakoby učit. A tehdy se ta univerzita, Masarykova univerzita tady brněnská, jmenovala Univerzita Jana Evangelisty Purkyně. Tak tehdy, prostě když jsem si nastudoval ten předmět, za kterou jsem pak dělal zkoušku, srovnávací pedagogika, srovnávaly se tam pedagogické systémy vyspělí z celého světa. A když jsem si to všechno přečetl a nastudoval ke zkoušce, tak jsem zjistil, že ten náš systém, nad který každý, teď je to terčem posměchu,
já na něčeho všeho, ne všech, jo, tak byl velmi, velmi propracovaný. Samozřejmě, že nebyl dokonalý. Samozřejmě, že ti, kdo třeba chtěli mít doktorát, tak museli mít, to dneska už se neví, zapomněl se na to, Bahadara, tak museli mít vyjádření stranické organizace. A když je neměli, tak pravděpodobně to nedosáhli. Jenomže to byla tehdy selekce. Nevelká, ale byla. Ale dneska prostě ti nejnadanější, třeba ti třeba nemají peníze dost často, tak tady je selekce úplně jiná. A proto mluvím o ty prostě nový totalitě. Nemají prostě na to peníze, aby tu školu absolvovali. A je tady třeba znovu postavit na nový učňovský školství. Já vím, my jsme vyklidili hospodářský prostor. Všechno to zapadá do sebe, jak vysoustruhovaný ozubený kolečka. Prostě vyklidili jsme ho ze školství jsme tak zreformovali, až jsme je doreformovali. A situace je tady taková, že nám chybí kvalitní a použitelní prostě na všech úrovních, od dělníku počínaje až já nevím po koho konče. A zrovna předevčírem jsem poslouchal v Senátu, že my přece nepotřebujeme tady mít motiv oslavovat jenom výrobu. Že to doslova, tam si poslechněte některý, je to samozřejmě veřejně dostupný. Takže a pak přiblížit to k praxi, a pokud se týká toho vysokého školství, tak ty peníze jim dávat v této situaci až to poslední. Kdo chce, tak si založí vysokou školu. Kdo chce, tak si uprostě založí. Je nenormální takový podíl soukromých vysokých škol. Je to nenormální. Máme některé 70%. To by bylo normální, kdyby, řeknu takhle, já jsem přesvědčen, že ty hodnotové systémy, které jsou důležité pro mladou generaci, to znamená, každý z nás potřebuje mít nějaký vzor. Každý z nás. Já ty vzory měl, to tady nebudu se vracet do mnoho let zpět, měl jsem je zkrátka v lidech, kteří něco dokázali v tom oboru. A v současné době je to tak, že dnes a denně jsou v médiích politici, dnes a denně je tam řežba mezi něma. Já jsem třeba včera absolvoval v Českém rozhlase debatu, stýkal se o volbám. Byli tam tři politici z poslanecké sněmovny, KSČM, ČSSD, ODS, pak jsem tam byl já, co by strana práv občanů, a momentálně, jsem senátor, mám před sebou poslední rok, senát je na 6 let, to volební období, a když byste to pozoroval v tom rozhlase, tam jsou teda taky kamery, tak stála skupinka těch tří a já jsem stál bokem. Já netoužím po nějakým předstírání, kdyby mě řekli, Honzo, známe se všichni. Takhle, s Kováčikem se znám, s Bendou se neznám, s Hamáček tam byl, to je rychlokvaška. On navštívil právě to islámské centrum v Praze v ulici na Košínce, Al-Firdus, pan Hamáček, 22. září. To jsem měl vidět. Jsem včera měl možnost, bylo to naživo, pokud mi to moderoval. Těžko se mu to moderovalo, protože jakoby povinná nevědomá úcta k předsedovi senátu, a co kdyby byl znova náhodou, a tak dále. Takže tam byli kamarádi, to bylo malem se objímali, jakmile se spustili mikrofony, tak to divadlo začne. Jako boxerský ring v podstatě. Ano. Jo, před kamerama se boxujeme, ale potom budeme spolu na pivo. No, přesně tak. Takže takhle to je. Takže se shodneme na tom, že bychom se měli soustředit na obory, které mají perspektivu přímého uplatnění na trhu práce, obory týkající se zemědělství, potravinářství, kovovýroby. Myslíte, že je poptávka, že je zájem po těchto tradičních učebních oborech ze strany mladých lidí, jako to teď zkouší například Poláci, protože měli by samotní zaměstnavatelé třeba vstupovat do přípravy a plánování jednotlivých oborů ve školách, které by si vedly v evidencích jednotlivé studenty, kteří by měli potom snazší pozici při
uplatňování na trhu práce u dané firmy, která by jim třeba, nevím, částečně dotovala studium, smluvně výměnou za nástup studenta k ním po škole a tak dále. Jo, to už je skvělé, ale to už se ne, to už se děje. Ty firmy, které to nedělají jenom proto, aby to někam uměle vytáhli, pak tu firmu prodali a pak zase si změnili, založili novou a tak dále, furt to jde takhle dokola, tak ty normální firmy, které mají nedostatek kvalifikovaných, řekněme, dělníků, to znamená třeba soustružníků nebo svářečů, nebo já nevím, to můžeme profese od profesi, tak ty už to nějaký čas dělají, hodně to dělají zemědělské firmy, kde ještě je ten starší management, který k tomu má hlubokou vazbu, k tomu, k té firmě i k půdě. Není pravda, že my jsme neměli vztah k půdě, protože já jsem socializaci nedělal. Když byla socializace, mě bylo, já jsem byl malý děcko a ještě jsem nechodil do školy, když to začalo. Takže, ale měli jsme k tomu opravdu, opravdu vztah, čili to je bohapustá lež. No ale jak dnes? Spíš mě jde o to, jak dnes motivovat ty mladé lidi, aby dělali tyto profese, protože každý chce začíná to od reformy školství. Začíná to od podpory, tak jak jsme k tomu mluvili, netřeba se k tomu vracet. A začíná to od těch nejvyšších politiků. Jestliže nejvyšší politici říkali, že tady nepotřebujeme české zemědělství, jestliže říkali ve své době, a to nebylo za komunismu, jestliže říkali, že to už bylo v této době, jestliže říkali, že naše potraviny jsou špatné, takže oni vytvářeli, to je, jak říká Ringo Čech, my jsme cinkali klíčama, ale už jsme byli obsazeni ve skutečnosti. To je věta Ringo Čecha. A takže prostě předseda vlády, ten je tady od toho, aby se byl za tuto zemi. Evropská unie, ne Evropská unie, ti západní to dělají. Já jako šéf komory jezdil do Bruselu. Takže aby vytvářel prostor, najednou před volbama těsně slyším od předsedy vlády, že české potraviny jsou dobrý. Ale já jsem to předtím od něho v životě neslyšel. V životě. A o těch minulých je to třeba, prostě to bylo podobný, to bylo v bledě modrým prostě stejný. Čili je tady prostě mít třeba v tomto případě vizi, stát celoekonomickou nebo celospolečenskou vizi, a ne, všichni pojďte sem, my vám dáme ještě benefity, postavte nám tady ty montovny. Proto chybí, ti to vyvolali, že chybí, že je nedostatek, protože oni nemají v těch montovnách, kdo by tam svářel, kdo by tam dělal tady toto řemeslo. My to, tady nám to uděláte, ta produktivita bude přibližně stejná jako v našich firmách na západě. A my ten zisk si pěkně vezmeme a my si zvážíme, jestli vám tu montovnu tady necháme, nebo až budete chtít vyšší mzdu, Bismarck a Boleslav, tak a jestli to náhodou nepřesuneme někam jinam. 380 miliard v korunách po zdanění, dividend po zdanění, zisku po zdanění se prostě opouští tuto republiku. Takže my chceme, aby se to prostě refinancovalo, aby se reinvestovalo, aby z toho měli i naši lidi něco. Když se srovná třeba produktivita práce český tady u nás a západní Evropy, těch starých zemí, tak my jsme na tom prostě velmi dobře, ale nesmíte srovnávat dál. Když srovnáte mzdu u nás a tam, tak jsou to prostě propastné rozdíly. Čili je to taková neokoloniální politika za účasti prostě těch hlavních politiků a Miloš Zeman mimo jiné tak vadí proto, že na toto nenaskakuje a že snaží vytvářet prostor, aspoň mluví o tom, píše se o tom, on to tvrdošíně opakuje, nenechá se zastrašit, prostě prostor pro to, aby tady mohla znovu naskočit výroba. Výroba nejsou jenom továrny, výroba jsou i ty laboratoře těch vysokých škol, které chcou tolik peněz a nic z toho není. Výzkumné ústavy, já bych mohl povídat o výzkumných ústavech pod ministrem zemědělství Jurečkou. Znám je velmi, velmi prostě důvěrně, jsou to jenom keci, jsou to jenom tlachy. Takže skončím to tím,
že mám pevný názor, jestliže hlavní, ten, kdo je hlavní v ekonomice, je předseda vlády. Jestliže nikdy v životě nebyl v reálném životě, prostě nestaral se o lidi, nestaral, nezaháněl mzdy a tak dál a prostě jenom dělal politiku a nepostavil ani psí boudu, ani trafiku týden neřídil, tak to zkrátka nemůže dělat dobře. Ale to neplatí jenom o Sobotkovi, to platí o Nečasovi, to platí o dalších. A když pokročí, sestoupíme o jedno patro z toho předsedy vlády, který za to zodpovídá, níž, tam je ministr, tak to je v bledě modrým to sami. Řeknu vám tady jednu příhodu. A klidně řeknu jméno. Když byl ministr zemědělství Petr Gandalovič, předtím dělal ministra dopravy, tuším. Ano, to bylo 28, ne? Někde Gandalovič. Ano, ano, ano. A on byl učitel matematiky a fyziky, tak nějak to bylo. Byl ministr zemědělství, dobře, byl politik, tak jsem to přijal, tak jsme to přijali zemědělci, jedno jo, a že prý politik to nemusí o tom nic vědět, o tom oboru. Stačí, když má tým kvalitních poradců. A já k tomu to dopovím. Jasně. A první jeho náměstek, doktor Pahadara Ivo Hlaváč, byl doktor filozofie, abych měl mluvit o něm jinak, protože mám sociologii, ale tam nebylo s kým. Aha. Petr Bendl. Petr Bendl měl poradce, velmi jsme na něho tlačili, aby do týmu poradců zařadil nominanta agrární komory. Co znamená odborníka? Měl jich 42 na výplatní listině. A ten nejvýš postavený, čísla říkat nebudu, odměny, ten nejvýš postavený byl známý pražský zemědělec Pavel Bratinka. Tak takhle to bylo. Pražák, prostě, který o tom zemědělství nevěděl vůbec nic. Jasně. Takže tady to začíná, to znamená, že tady chybí národohospodáři, že tady chybí prostě srdcaři, že tady chybí ti, kteří by se za to servali a kteří by aspoň trošičku ty politické zájmy prostě zaclonili a ti, kteří by se tak nepodělávali z té Evropské unie. No, možná taky určitá závaznost v tom globálním kapitálu, že se to vytváří takové prostředí, aby právě ten globální kapitál působil jako dominující prvek a potlačovalo se právě to národní hospodářství a tak dál. Ale protože máme málo času, budeme se podívat na poslední téma a tím je bezpečnost. V Evropě i u nás, kterou někteří analogicky přirovnávají k evropskému domu, do kterého zatéká. Co reálně může národní vláda ovlivnit tak, aby k nám žádná voda neprosakovala, nebo spíš, aby se k nám nesypal žádný saharský písek, kdybychom měli jinou analogii. Jednoduše, abychom zamezili povinným kvótám, respektive Dublinu 4. Ale to jsou důsledky globální politiky. Ano, globální politiky, který ukládá jednotlivým členským státům Evropské unie přijímat rovnoměrně počet krimigrantů bez možnosti odmítnutí, jaký v podstatě manévrovací prostor máme k dispozici. Rozumíte, abychom nevykřikovali kategoricky zavřeme hranice. Jo? To lidé rádi slyší, samozřejmě. Hermeticky. Já to nebudu říkat, to říká někdo jiný, ale já jsem, mě teď je blbý, že ta jedna strana se jmenuje tak, jak se jmenuje. Já nemůžu říkat slovo realista od té doby. Protože pak to někdo vystříhne, ne třeba vy, a pak budou ze mě udělat šaška. Takže podívejte. Já ne nadarmo říkám, že jsem se narodil na půdě. Na té půdě to vzdělávali za velmi, velmi tvrdých podmínek. Asi od 17. století mnoho generací mých předků. A toto je můj vztah i k této zemi. A je úplně jedno, k čím jsem kdy byl nebo nebyl. Ale tady je potřeba zaprvé se zeptat lidí, neboť to, co řekl prezident, tato země je naše, tak to prostě mě vzalo u srdce a nehraju divadlo, protože mluví mě z duše. Tady je potřeba se zeptat lidí, co chtějí.
Já sám jsem přesvědčen, po tom, co se událo s tou nelegální migrací, po tom, co udělala Merklová, po tom, jak podlízavě se chová jako dvojí hru, hrál náš předseda vlády a naše vláda, i Babiš. Telička je přeci Babišovo dítě. No už ne, už. Já vím, já ho znám, dosáhl, prosím vás, dělat jednoho z místopředsedů Evropského parlamentu, no tak to je nepředstavitelný job. A znám ho docela dobře, protože jsme v Bruselu lobovali za české zemědělství. On taky lobuje, ale jenom za toto. Takže tady je potřeba se spojit, přimknout, spojit, spolupracovat především s Vyšegrádskou čtyřkou, obnovit ju trošku, i když teď Fico trochu nevím proč. Teď jsem to chtěl říct, no. Fico nevím proč, začíná lavírovat, tomu nerozumím. Fico znám, jezdím tam na agrokomplex Nitra a tak dál. Poláci jsou jasní, Maďaři jsou jasní, s Orbána dělali fašisty. A najednou slyším, že se zachoval dobře. Naši lidi jsou jasní. Není jasný Sobotka, nebo není. Já to pokládám za trochu vlastizradu. No i naše politiky. A financuje se to, ze zahraničí se to financuje. Ale myslím si, že třeba se tomu zepřít. Bez ohledu na to, co nás to bude stát. Už vůbec nemůžu poslouchat, že nám zeberou nějaký dotace, že nám zeberou nějaký programy. Vážení, ty dotace, co nám dali a my zemědělci jsme aktivně tomu šli naproti, že žádné byly, to byly dobře investované peníze do tohoto prostoru, do České republiky, který my jsme vyklidili, aby se mohli přijít oni, aby se mohlo přijít jejich zboží, jejich přebytky z začátku a jejich rozvoj výroby teď. Německo vytrvale rozvíjí zvyšuje výrobu vepřového masa. A my 50% ho dovážíme naši spotřeby a obilí vyvážíme. Je to koloniální politika. Ty je třeba se zepřít, ale je třeba se na to zeptat lidí. Je třeba je informovat, je třeba se vrátit prostě k institutu referenda, zkrátka přímé demokracie. Máme tady poprvé záblesk ve volbě prezidenta. A co se děje? Co kolem něho dělají? To každý ví. Vy objíždíte Vysočinu, vesnice, prodejny, setkáváte se s lidmi. Do jaké míry je migrace nosné téma, podle kterého se lidé rozhodují, koho si nakonec vyberou? Myslíte, že při takové prohlubující se migrační krizi je upíráno právo lidem určit politikům, jak mají dále konat právě v souvislosti s tou přímou demokracií a ohledně té bezpečnostní politiky? Je to opravdu to, co lidi trápí na prvním místě, nebo je to nejvýše postavená položka v žebříčku jejich priorit? Ta priorita je dost vysoko. Nevím, jestli je na Vysočině zrovna na prvním místě, protože Vysočina je zatím takový co dožití. Idylický kraj, ale opravdu. Tam jsou tam takový ještě, je tam hodně tam zbylo z těch, nevím, jak se vyjádřit, abych nevypadal jako stoletý dědek, ale hodně tam zbylo z těch tradičních hodnot, prostě který ten venkov má. A to je určitá čest, určitý charakter těch lidí. Ti lidi, když si s nima sednete do hospody, což dělám velmi často, protože a nejenom kvůli politice, protože jsem na to byl zvyklý, tak oni vám to řeknou bez nějakých okolků, víte, na čem jste. A ti lidi v sobě ještě nějaký ty základy mají. Ostatně profesor Arnoš Nocen z Bláha, což byl ve velkém stínu profesora Masaryka, byl to mozek zdejší slavný meziválečný sociologický školy, nejuznávanější v Evropě tehdy, tak napsal, že prostě venkov, tam je mravní zdraví, tam jsou kořeny národa. Proto my máme v názvu Strana práv občanů pevné české kořeny. A myslíme to vážně a ten program je dlouhodobý, není na jedno použití,
A tu migraci tady prostě podle mého názoru teď přijde jiná vlna, jiná politická garnitura a tady ti vítači a tady ti sluníčkáři a tak dále, ti to budou mít výrazně, výrazně složitější a je třeba sáhnout na peníze. Je třeba tady tyto neziskovky, které jsou financované ze zahraničí, tak je třeba se na to prostě podívat. A je třeba dát prostor našim lidem, náš národ je talentovaný, měli jsme opravdu vzdělaný a tak dále, a tak dále. Můžu srovnat. Cestoval jsem za různýma agrárníma systémama, až se otevřely hranice v Americe, v Kanadě, v Číně jsem byl, v Izraeli, já nevím kde. A srovna udělal jsem si, když jsem napsal tehdy knížku Amerika i zemědělství, tak v závěrečné kapitole, kterou jsem psal, když jsem čekal na letadlo v New Yorku, tak dělal jsem si poznámky k té knížce, tak se vám dočtete, že nic nepotřebujeme. Jenom jednu věc, být dobrý politiky. A to se psal rok 1994. Vůbec jsem netušil, jak je to nadčasový. Čili je třeba se semknout, je třeba být vlastencem, je třeba se k tomu vrátit, je třeba edukovat mladí lidi, je třeba utnout ty chobotnice tady těch různých neziskovek, který za peníze jim dávají něco prostě jinýho a je třeba to nechat na lidech. A když ti lidi řeknou, že nechtějí být v Evropské unii, já si myslím, že to je slepá ulička Evropská unie, že to nemá šanci. Mělo by, kdyby se ho zreformovalo a kdyby tam vstoupil do čela nějaký De Gaulle nebo Helmut Kohl nebo Winston Churchill, já nevím, ale to je iluze, to je utopie, takže ta unie prostě šanci nemá a je třeba se na to připravovat. Vzhledem k Evropské unii, jedna z posledních otázek. Já bych se vrátil ještě k výrokům polského ministra zahraničí pana Waščikowského, který 20. února 2017 prohlásil, že je třeba zrekonstruovat Evropskou unii, zejména Evropskou komisi. A tentýž ministr zahraničí Polska, Waščikowský, se ve svém projevu vystoupení nechal slyšet, že signalizují připravenost k udržování kontaktu s Ruskem. On to prohlásil v přímém přenosu polské televize a také zdůraznil, že nedávno začal v Moskvě působit nový velvyslanec Polska, kterého přijal i ruský prezident Vladimír Putin. Co z toho čtete, pane senátore? Odklon od nejenom jádra Evropské unie, ale od Evropské unie jako takové, nebo Karpatská iniciativa. Co z toho čtete? Čtu z toho přirozenou reakci. Mimochodem znám ho tady toho, nebo znám ho. Letos v únoru, březnu jsem měl možnost ve Varšavě a nejenom s ním mluvit. A možná to bylo toho 20. února, jak jsem zmiňoval, jestli jste tam třeba nebyl přímo, ne? Nebyl jsem tam, ale nebo jestli ho bylo předtím, ale toho, s tímto měl jsem možnost a nejenom jeho, ale další ty špičkový politiky s nima hovořit. Senátor Chroščikovský byl můj kolega, když jsem jezdil za Agrární komoru České republiky do Bruselu, tak on tam jezdil za významnou skupinu nevládních organizací agrárních z Polska. Takže ten v tom měl trošku prsty. Takže já to tam slyšel a já jsem tam slyšel, že Poláci připravují takzvanou repolonizaci ekonomiky. To jest vrátit se k tomu, co jsem tady jako všechno, banky, nebo všechno, to neudělají ze dne na den, ale oni si je tam tak nepustili, jako my tady, oni nevyklidili, oni jsou sobě stační v potravinách, Poláci, jako jediní z nových zemí, kteří přistoupili do Evropské unie. Takže repolonizaci ekonomiky, to znamená některé banky do rukou státu, pod kontrolou státu, některé významné podniky, některé prostě další záležitosti. No a reakce Bruselu je taková, jaká je. A podněcují tam, podněcují demonstrace, že to je prostě přes kopírák, Majdán a dále něco všechno. Americké velvyslanectví a tak dále. Jenomže ta Šidlová rozumí mimochodem s Viktorem Orbánem, že? Ano, přesně tak. Takže Poláci teď hrají velmi, velmi složitou hru. Já osobně jim fandím a proto jsem se taky zmínil o ty Vyšehradské čtyřky. Já znám agrárníky z Vyšehradské čtyřky a velmi dobře znám.
A oni teď balancují, na hraně. A když vidí ty zběsilé reakce toho Bruselu, tak si vytváří prostě zadní vrátka, ale to, i toto mě překvapilo, protože je přeci známá historická nevraživost mezi Polskem, mezi Rusama a tak dál, to tam je, Katyně a tak dál, spát letadla s, já nevím už, jak je to dlouho, kdy bratr současného předsedy práva a spravedlnosti zahynul s generalitou, s vládou, ministrama a tak dál. Ale toto značí prostě, že Poláci se připravují si zadní vrátka. A když mě taky někdo řekne, že Evropská unie, ty fráze jsou furt, včera ten předseda poslanecké sněmovny to tam zase chrlil do Českého rozhlasu a téměř nechtěl nechat nikoho mluvit, ale to se mu nepodařilo, tak když slyším tady ty fráze, jak je potřeba pokračovat v té integraci a tak dál, tak se tomu usmívám, že tak to nebude. Poslední otázka. Jak byste vyzval nebo vybídl tradiční chronické nevoliče, aby tentokrát přišli k volbám a jednoduše někoho zvolili? Třeba vás nebo nikoho jiného. Ponechám na vás, na jakou cílovou skupinu se chcete zaměřit, na mladší, na starší, středně příjmovou nebo dolních 10 milionů. Ale jak byste tyto nevoliče přilákal k volbám? A taková podotázka. Jaký je váš cíl, myslím cíl SPO, který jste si vytýčili v letošních parlamentních volbách? Můj cíl strany práv občanů samozřejmě je konečně překročit 5%. Ta naděje tady je značně zrostla, protože v Praze jsme nikdy neměli nic a tentokrát tam budeme mít, díky Františku Ringo Čechovi. Čech je Zemanovec, Čech je sociální demokrat, už není. Takže toto je náš cíl, přes 5%. A koho chceme oslovit? Já si myslím, že tady je obrovská příležitost a možná vás teď překvapím. Ani ne tak s Tomiem Okamurou, který už nás nepotřebuje, ale to je každého záležitost. Já se domnívám, že se rozštěpí sociální demokracie, protože jestliže teď ještě vykládají před volbama, že je třeba přijmout euro, současný předseda vlády, který doufám, že nebude. Že to má asi něco slíbeno. A ví, že prostě dohrál tady. Jestliže v Senátu hlasují pro to, že proti prostě soudí prezidenta, přímo zvoleného prezidenta s mandátem 2 731 000 hlasů. A jaký má mandát Senát, o tom se nebudem povídat. Já jsem včera vydal prohlášení našeho senátorského klubu, že za to, že pokud se nám bude pokračovat v této politice, že tady nemá místo na této politické scéně. A myslím to vážně, a neřekl jsem to teď, říkal jsem to i dřív, i když tam jsem, protože to by tak být nemělo. Takže my jsme v současné době jediná levicová politická strana a prezident nepochybuje o tom, že bude znovu zvolen prezidentem, tak zaprvé bude dobře, když bude mít v dolní sněmovně pevného spojence a my nabízíme sociálním demokratům, ve kterých to v sociální demokracii to vře a já se těším na ten jejich výsledek. Neměl bych takhle mluvit, ale já se těším na ten jejich výsledek bez ohledu na to, jaký bude náš. Ale já si myslím, že oni nám velmi pomůžou. Takže my nabízíme levicovým voličům prostě tuto alternativu, stranu práv občanů. Máme tam přímou demokracii. Ten první program, ne tento, napsal Miloš Zeman, když ještě nebyl prezidentem republiky. A je třeba prostě konečně jednou tento Rubikon překročit. Rozřekněte ještě nakonec číslo vaší strany. 30. 30. Strana práv občanů. Víte, já nejsem ten, který to v každý větě dvakrát opakuje, což se naučili tady ti staří politici z ČSSD a tady těch tradičních stran KSČM a vůbec ODS a vůbec všech, kteří to v každý větě třikrát opakují, aby vyplnili prostor a zatím přemýšlí, co mají dál zalhat. Tak fajn, pane senátore, my vás moc děkujeme za rozhovor. Každopádně se vás ještě na konci zeptám, než si zahrajeme písničku, jaké jsou vaše hudební preference, co tak posloucháte za muziku, když brázdíte kvalitní komunikace druhé, třetí třídy na Vysočině, co si zahrajeme nakonec?
Podívejte, já jsem složitější člověk. Mám rád vážnou hudbu, vždycky jsem chodil, teď už ne, na mou vlast, na zahajovací koncert. Mám rád country, mám rád lidovou písničku. Když jsem dělal senátní volby, tak bylo 7 koncertů s Ježkou Šmukařem po mým budoucím senátní volební obvodě, co jsem netušil, že zvítězím. A mám s ním, ne na žádný desce nebo na žádným CDčku, mám s ním zespívaný 3 písničky, takže i lidovky. Takže je to celkem, jaká bude ctěná libost. Ale mohlo... Já jsem se tak, že jak jste říkal o té vážné hudbě, že bychom si mohli dát na závěr nějakou 3,5 hodinovou Wagnerovu operu. Ne, Wagner není můj. Ne, Wagner není můj, to je složitý. Tomu nerozumím. Tak dáme si nějakou podobnou ladinou muziku. Hostem dnešních hovorů u Klábosnice na Svobodném vysílači byl senátor Jan Veleba, předseda Strany práv občanů. Pane senátore, my vám držíme palce, přejeme hodně štěstí do finále. Já vám děkuju a zdravím všechny posluchače a všechny klábosníky, nebo jak jim říkáte, to nevím. A tak trošku se omlouvám za komplikace, které jsem způsobil tím, že jste mě čekali. Mělo to být živé vysílání, ale já jsem měl nějaký problém s autem. Jasně. A tak dále. Děkuju a těším se na slyšenou. Já si myslím, že si všichni odechneme v tom stresu, až bude po volbách, až si konečně všichni odpočineme. Nejenom vy politici, ale i my moderátoři. Já se obávám, já vám teď něco řeknu, co vás překvapí. Já se obávám, že moc ne, že ten bude, že není jisté, jak dlouho tady bude klid v této zemi, protože já si myslím, že to může být hodně rozhozený. Těch 100 dní na klid na vládu, co většinou se dává, tak já si jenom přeju, aby tato vláda už skončila. Ano. K tomuto i dalším pořadům, ostatním pořadům se můžete vrátit nejenom na našem archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale i na kanále YouTube. To by bylo pro tuto chvíli všechno. Já vám přeji klidný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se samozřejmě s vámi příště. Naslyšenou, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Hezký zbytek dne.